místa, jo? Ne, bylo to, do toho, a do toho se pak, když si byl si napravovat na předcí nebo tam je to samé. Víš, to je v té liště, do té liště se to pak... Se to... Já to chodu kleště. Kleště, tady jsou. Jo, já mám kleště. Tady jde. Tady, hele. Já to bych chtěl taky stáhnout. Každý. Zase na to. Ano. To se musí táhnout jako z jedným jednost. Ano. Tohle to musíme dát do hezu. Pak to udělám. Do prdel, taky víš, že to je ten klacek, tak... Nevím, to taky musíte dát mezi nastavím věci a tak můžete... A ty věci řekli. To zavří to, ten šupy. No nejsme to lidi, to ten klasi. No klasek jo, ale věci jo. Díro, tady bylo Jirku. Hej, jo. Tady mám. Taká je to nezvrší. Vy to celý vypůj. Romane, ty to musíte. Tady, hej. Hele, pomoct mi se to táhnout tam za něj. Tady je tím takovým. Ne, táma tě. No takhle tyma kleštěma, ale tyma kleštěma to táhni za pomáhaj, aby to vytáhl tam za něj. Tady je tak třeba, takhle to chytí ten, musíš nahoru. Nahoru to táhnout. Tam to táhám asi. No, musíš k němu, takhle to. Tak, a ty Romane, tam říká, takhle to, Romane, ne, to nevytáhnout. No. Co dělám celou dobu? A to tady zase knutí, že? Ne, doufám, že to nenahrává. Jsem mrtvej. Thank you.
Tam je tam ještě kolik? A kde je ta nová? Byla tam přímo. Tyčiče, máte, mezi se udělat tyčka, ne? Co? Mezi se musí se udělat. No, no víte jo, teď asi tam. Tyče jsou tam, ne? Jo, toto by vypadá hezky. Čet jeden stolik. No, tady můžeme nechat, je to až tady, jak jsme to s Romanem včera udělali.